Dalším z pojmů, který si vysvětlíme, je takzvaná polarizace světla. Foton se nemusí šířit nutně vláknem, jak jsme si říkali v předchozích případech, ale můžeme také využít jeho vlnovou podstatu. Foton, jako konec konců každé elektronické záření, se při svém šíření vlní nějakým směrem. Může se vlnit horizontálně, tedy například osciluje takto. Mluvíme tedy o horizontální polarizaci. Nebo se k vám může šířit a u toho se vlnit vertikálně. Říkáme, že je vertikálně polarizovaný. No opět máme dva různé kvantové stavy. Můžeme využít principu superpozice a zapsat kvantový bit, qubit, právě do polarizace jednotlivých fotonů.